Tak, dobrý večer vám přeji. Vítám vás na představení tanečního oboru. Toto představení je autorské, jmenuje se Alenka v říši snů. A autorské je proto, protože jsme vytvořili autorský tanec, autorskou hudbu od Dana Fidlera, autorskou scénografii, to uvidíte během celého večera. Potom ještě tam máme autorský zvuk, neboli text, který uslyšíte. Možná poznáte i své vlastní dítě, které to nahrávalo. Ale protože jsme byli trošku možná nervózní, tak jsme to nahrávali trošku rychleji. Takže vás poprosím, proto jste dostali ty programy, či když ho potom otevřete v klidu doma večer, tak tam je všechen text, který jsme namluvili, a ty děti to mají jako památku pro další roky, aby viděli, jak ta pohádka vlastně celá byla. No, tak abych už nepředbíhala, tak já už můžeme už začít. No tak ta naše Alenka, než skočila do té říše snů, tak nejdřív musela trošku vyrůst. A my vám teďka představíme, jak si ta Alenka hrála se svými kamarády, když byla menší, větší a pak možná už skočila do té říše snů. Prvňáčkové se připraví, tak aby je nikdo neslyšel. A pojďme, aby se nám to kouzlo povedlo. Všem tanečníkům přeju hodně štěstí. Yeah.
Vidíte ho v dlaní? Tak ať vám nespadne. Lístečku dubový, já jsem lísteček. Mávejte pomalu, ať slunce prozaří vaše jasné barvy po slavě podzimu. A už nefouká vítr. Ať slunce prozaří vaše jasné barvy po slavě podzimu. Pozor, vykoukl nám srnec. Už tam je. Alenko, neboj se. Alenka utíkala se svými kamarády k horné Bílé královně. Jak to dopadne? Pozorně se dívejte.
za vládu míru. Červená královna se spřátelila s bílou a všechna zvířata i králi se chtěli vrátit do říše snů. Alenka se vrátila zpět do lidské říše, kde žila svůj normální život. Měla 6 nejlepších kamarádek, se kterými měla spoustu zážitků. A znala se už spoustu let. Alenka postupem času dospívala a stávala se z ní dospělá žena. Thank you.
I přesto, že byla dospělá, tak dokázala snít. Ve snech se vždy vracela do říše snů. Zahradí vždy vyzvedl králík a společně skočili do říše snů. Počítala s tím, že na ní jako vždy čeká a tak na ní vyrazila do zahrady. Skočila do říše snů. Nikdo ji nikdy nevítal. Všude bylo ticho, pusto a prázdno. Nevěděla ani své přátelé. Králíčka, housenku, bílou královnu, bylo jí smutno. Čekala, čekala a čekala, ale nikdo nepřicházel. Už jí nebavilo čekat a tak začala volat na všechny strany. Thank you.
Zpátky do minulosti. Tomu ti pomůže slza mořské Panny, kterou najdeš na dně mořském. Za chvíli pro tebe přijdu, houslnka, budoucí motvy. Pozor, krále najde, schovej se!
Prosím, prosím, moc si přeji dostat se do minulosti, kde to všechno začalo. Začala šachová partie. D4. Jezdec F6. C4. G6. Jezdec C3. D5. C bere D5. Jezdec bere D5. E4. Jezdec bere C3. Bere C3. Střelec G7. Střelec C4.
C5. Jezdec E2. Jezdec C6. Střelec E3. Rošáda. Rošáda. Střelec G4. F3. Jezdec A4. Střelec bere F7. Šach. Jež bere F7. F bere G4. Jež bere F1. Král bere F1. Dáma D6. E5. Dáma D5. Střelec F2. Věž D8. Jezdec F4. Dáma C6. Dáma C8. D6. E bere D6. Dáma D5.
značená a vstačně pomalá věce začíná přicházet. Thank you.
poledne. Tak s prvním paprskem se i vlci proměnili zpátky do kluku, kteří nikoho nejí, ale jen živí a bytí jsou, tak i Alence rádi pomohou. Alenko, už víš, jak změnit minulost? Představím figurky, aby nikdo nevyhrál ani neprohrál. Většiný šach udělám a to je remíza. Nikdo nebude smutný ani naštvaný. Jak si ho představujeme.
Takže, my jsme tady chtěli ještě Luce poděkovat za to, že s náma tenhle ten velký projekt zvládla. A že se vůbec jako že z toho nějak nestresovala a ty si to celý jako zvládla. Poslou to být starší těžký věc teda. Takže jsme ti chtěli fakt poděkovat, Lucko. Nejjednodušší, co teďka můžete udělat, za to, že jste hodinu a půl teďka krásně pracovali. Můžu něco říct ještě? Já je tady už dva dny týrám za to, že když budu mluvit, tak mě musí dát čokoládu, tak on tam hrozně dobře funguje. Tak, milé děti, když budu mluvit k ním, milé děti, musím vám moc poděkovat, protože dneska, a to jsme měli dvě generálky, jste byli úplně neskuteční, jsem na vás moc a moc hrdá, na každýho z vás, protože jste společně vyprávěli opravdu příběh. A dneska jsem viděla i osobnosti, které jsem předtím vůbec neviděla. A proto ty představení jsou důležitý a ty projekty jsou důležitý. Takže já vám moc děkuju. Vůbec jsem se nenervovala vůbec. No. A milí rodiče, já vám moc děkuju, že máte tak skvělý děti, že jsou tak zodpovědní a že dokážou takhle krásně pracovat společně a vyřešit i ty situace, které se stanou teď a tady. Protože my můžeme něco připraveného, ale protože to je tak dlouhé a taková zodpovědnost tam v zákulisí, byste viděli, jak kolem mají malinký prostor na to, aby to všechno připravili. A Délko, dáváš ti čokoládu bomboniéru. Děkuju. Tak. Děti, moc děkuju. Odpočíňte si ode mě. Neuvidíte mě celý týden, od příštího týden zas. Chtěla bych moc poděkovat zvuku, světlu, oni to nemají rádi, ale my jim moc děkujeme. Pozor. Štěpánku, sedí si, prosím tě, děkuju. Moc chci poděkovat Základní umělecké škole, kde já jsem zaměstnaná, že můžu takovéhle projekty dělat, hlavně Vladimíru Klementovi. Děkuju kotelně za prostor a Andreje, která dneska není, ale děkujeme jí. Čokoládu a Karinka. A ještě děkuju všem dospělačkám a všem ostatním tanečnicím, které vyrobily všechny rekvizity. To si přišlete tak v programu, jo? Velký holky chtěli spát Zušce. Tak jsem jim řekla, Tereska mě dává čokoládu. Tak jsem jim řekla, že dobře, můžou u mě spát, že můžou Zušce spát, ale musíme pracovat. A musí se na to obrovský kartony, aby jsme vyrobili Červené město. A pak jsem viděla, jak táhli na tanečák jedna za vedle druhý kartony velký. Přišli do knihovny a zeptali se, jo? Takže díky tomu, díky knihovně, že můžeme mít takové kartony. No jo, ale kdyby byly kartony, tak to není nic moc. Potom jsme se museli domluvit s Karolinou Němcovou a dospělačkami a holkami, aby jsme je to natřeli. Pak jsme to museli vykonturovat, to je slovo, které jsem poprvé poznala tento rok. Potom jsme museli poděkovat firmě Epoly, která nám jako sponzorský dar dala ty kostičky, aby jsme si oni to nařezali, aby jsme z toho vyrobili šachovnici. Dneska se ta šachovnice poprvé postavila dokonale. Kdybyste viděli ty minulý tvary, tak opravdu dneska byla dokonalá. Takže děkujeme i této firmě, která tady sídlí, takže jsme vyrobili to a všechno jsme to spojili dohromady. Každá skupina pracovala zvlášť a pak jsme se potkávali po hodinách a potkali jsme se naposledy všichni na generálce. Na jedný, na druhý. Tonda dává čokoládu. Tonda dává i bomboniéru, protože mě stále neslyší. Skvělý, já vám doprosím se, co dělat. Takže, milé děti, milí rodiče, já vám děkuju, že jste zvládli s námi být hodinu a půl.
A já děkuju tanečníkům, že jste to dokázali vytančit hodinu a půl. Jsem na vás opravdu hrdá. Děkuju vám moc. Hezký večer.